Hlavní německou stíhačkou byl Messerschmitt 109. První let uskutečnil v roce 1935. Díky inovativní konstrukci a těžké výzbroji to byl vrchol tehdejší stíhací technologie. Vytvořil ho jeden z nejuznávanějších německých konstruktérů, Willy Messerschmitt. Dnes je lépe známý jako ME-109. Byl poháněn 12-válcovým pístovým invertním motorem Daimler-Benz. Měl dva kulomety a dva kanony s rychlostí střelby 1200 ran za minutu. Během války bylo vyrobeno 34 000 variant tohoto letadla, což z něj činí jeden z nejčetněji vyráběných letounů v historii. Na začátku války se Messerschmitt 109 vyvinul do verze E, Emil, a byla to tehdy nejlepší stíhačka na světě. Stoupal nejrychleji ze všech. Dokázal zasadit větší ránu, protože měl kulomety, které mohly pálit až 55 sekund. Rovněž nejrychleji klesal. A to byly tři věci, které jste na začátku druhé světové války opravdu potřebovali. Je krása ho sledovat ve vzduchu. Jedná se o poválečný španělský Bouchon s britským motorem Rolls-Royce Merlin, zrozený z původní ME-109. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.